Nádherný víkendový večer, milí diváci. Vítáme vás u sledování pořadu Zeptej se osudu na Primě. Zdraví vás Petra Zajíčková a vedle mne už můžete také spatřit našeho hosta ze Slovenska, astroložku a numeroložku Valiku. Vítám i tebe. Ahoj, dobrý večer. Já doufám, že jste prožili, pokud možno, měli jste tu možnost dnešní tropický den někde u vody. Pokud tomu tak nebylo, tak možná se opravdu někomu nad přemýšlením mohla i ta hlava trošku zavařit a už na nás má spoustu otázek, tak to zabrzdíme, ale poprosíme, vyberte jednu otázku. Pokud možno co nejvíce konkrétní či specificky položenou hlavně na jedno téma. Pokud už ji víte a vybrali jste si tu oblast, tak nic nebrání tomu, abyste zavolali sem k nám do živého vysílání na magickou linku 906 70 90 17. Mobil, pevná linka, co je vám bližší nebo co máte po ruce zrovna v tuto chvíli. Stišit vždycky televizi, to je moc důležité, když k nám budete volat už možná dopředu, než budete s námi mluvit, abychom perfektně slyšeli tu vaši otázku a nic nám neuniklo, hlavně pokud se jedná o data narození, protože to je u nás taková vstupenka, podmínka. Ano, ano. Je to nesmírně důležité, protože jak vidíte, nemáme na stole karty, ale notebook a věnujeme se astrologii, numerologii, takže potřebujeme znát datum té osoby, která se buď ptá, pokud se ptá na sebe nebo na někoho blízkého, tak případně její datum narození. Pokud chcete, prozraďte i křestní jméno, a to nejlépe v tom tvaru, jak jste nejčastěji oslovováni. No a pokud víte i čas narození, tak je to úžasné, protože to zase přiblíží a zúží ten výklad vám přímo na míru. Tak to byly ty technické záležitosti. Ano. 906 70 90 17 volejte po celý čas, protože tady budeme jako vždycky s vámi 60 minut a něco už uběhlo. No a už je tady první divák, což je dobře. Krásný večer. Krásný večer, krásný večer. Tady jsou zase Jiří Čechy. Já bych měl tady tu otázku. Můj otec se narodil 25. dubna 1909, ano. Zemřel 30.9.73. A moje nová známost, žena, ta se narodila 25.11.73. A mě by zajímalo, jak je nějaký takový přestěhování, ano. Tak jestli nemůže být souvislost něco mezi mým otcem a tou ženou, jo? Jo, já vám rozumím. Nahrávat, jo? Prosím, dobře, já vím, chviličku. Že nahráváte, tak my ještě chviličku vydržíme, takže já toho využiju a řeknu divákům, že vy můžete volat právě v tento čas naší magickou linku 906 70 90 17. Volejte i počas výkladu a po něm jste určitě na řadě právě vy. A teď já už trošku znám tohoto diváka, takže nám volal z jižních Čech, má vždycky nesmírně zajímavé dotazy a nahrává. Takže jeho otec, údaje, narodil se 25.4.1909 a zemřel 30.9.1973. A tento divák má mladou přítelkyni, novou, a ta se narodila 25.11.1973. No a diváka zajímá, jestli je tam nějaká souvislost, co se týká minulých životů a převtělování. Takže přetlumočím a zrekapituluji tento dotaz, zajímavý rozhodně. Takže divák a já vás pozdravujem, lebo já si to tiež doma nahrávám a pozerám, čiže zaregistrovala som jiné Čechy. Tohoto diváka vyloženě. Myslím, že tatino váš by mohl mať súvislosť nejakú s vašou priateľkou terajšou. Jeden je bík, druhý je strelec. Tam by bolo zaujímavé ešte vedieť, o koľkej hodine sa ona narodila. Traduje sa, alebo rozpráva sa, alebo učíme sa my astrologovia, že nová dušička sa narodí presne v minúte, keď tá predchádzajúca odišla. Takže tatino sa narodil tunak podľa tohoto 25.4. a vaša priateľka sa narodila 25.11. Hej, nemáme tu čas. Jedine ten 73. rok, ale to by nás mohlo troška pomýliť. Nie, tu máme dočinenia s dvomi energiami. Čiže myslím si, že títo dvaja ľudia nemajú nič spoločné. Tak sme osvetlili divákovi, možná ho to mohlo svým spôsobom trošku uklidniť, že jo? Že ta predstava trošku bizarní, mne připadá.
Možná, že by ho to potěšilo. Myslíš, že by jako jeho současná přítelkyně byla předtím jeho otec? To trošku mě to přijde... Cestné, ale nie. No, incestní skoro, bizarní. Takže by ho to potěšilo. Ale nicméně já si pamatuju, že jsme vám tady vyvěštili krásný vztah s touto přítelkyní i potomka, takže vám určitě přejeme, ať jenom vzkvétá i to všecko ve vašem okolí, jste šťastný a spokojený a možná někdy divák ještě zavolá, přidá i tu hodinu, pokud jí vypátrá tady, protože to by tady hodně, si myslím, i pomohlo, že jo? Ale stejně tak to vylučuješ. Ale kdo ví, co se týká jeho vlastní rodinky, nevím, či to je vůbec vhodné tak to rozprávat, ale keď nám někdo zomre, uvidím úplně jen příklad o 8 hodině večer a narodí se do rodiny další miminko, jedno kedy, jedno rok, jedno mesiac, aj deň, ale narodí se to mimino takisto o 8 hodině. Hej? Čiže okamžik odchodu z tohto světa a příchodu na tento svět té dušičky je totožný. Mm-hmm. Já jsem tady měla představu, že takový ten přerod trvá třeba staletí, jako že ne, že někdo zemře a já nevím, za 5 let už je tady zpátky. Já jsem měla takovou představu, že to třeba jsou opravdu, já nevím, jiná století úplně. U někoho jsou to století, ano, alebo 10 ročia, alebo 100 ročia a u někoho to může být například za 2 měsíce. Takže opravdu i takto krátký termín je možný. A to se někdo hodně rychle vrátí zpátky. Ale kdo, ten dobrý nebo ten zlý? Toť otázka, trošku možná až filozofická. Hovorí se, že teraz po 2000 roku sa tie zlé dušičky ako keby nemali vracať na zem. Dvojka na začiatku vlastne tohoto nášho, hej, nového tisícročia, symbolizuje dualitu. Čiže mali by byť ľudia lepší, kľudnejší, priateľnejší, lebo rok 1900, tá jednotka, bol veľmi silné číslo na začiatku. Teda údajne sa nebudú rodiť na zem od roku 2000 zlé dušičky, alebo tie, čo to tu nezvládli. Takže to znamená všetka tá decka, co teď sa narodila, neviem, 7 let zpátky, když to vezmu. Tak to. No, vidíte, tak i o tom tady občas můžeme zabrousit a ta řeč může zavést i třeba na takové téma. Nicméně hlavní je u nás divák a vaše otázky. Takže já věřím, že už také tu vaší máte, že možná jste se tak rozhodovali, na co konkrétně se zeptat. Třeba vás i inspirovali předchozí někteří diváci z minulých dílů, anebo ten náš dnešní první volající. Uvidíme, v čem budeme pokračovat. 906 70 90 17, to je číslo linky, která vede přímo sem k nám do vysílání. Takže rozhodně se na vás těšíme. Výborně, takže halo, halo, hezký večer. Vítejte. Dobrý večer. Vítejte a posloucháme vaše datum nejprve možná. Tak tady telefon Lenka, já jsem se narodila 23.2.1968 a můj 23.2.1968 a můj přítel Mirek, Miroslav teda víceméně, se narodil 22.3.1963 a chtěla jsem se zeptat, jestli to je vlastně můj osudový partner. Dobře. Kdy jste se zoznámili, Lenka? Kdy jste se dali dohromady, ještě nám prozraďte. Od kdy? Dohromady přes kamarádku. Ale jak je to dlouho, kolik roků zhruba tak? Nebo hodně, kdy? Už hodně. To nevadí, tak asi přibližně. No, už je to v dobrých 19 let. Tak aspoň tak, mě, tak to je hodně. Dobře, tak i to si poznamenáme. Tak to je pravda, já bych možná připomněla divákům, že pokud se ptáte vyloženě na vztah, na jeho budoucnost a perspektivu, tak je důležité to seznámení, nebo kdy jste se do sebe zamilovali, kdy jste se dali dohromady. Není tam nutné vyloženě datum svatby, protože to může být až za několik let. Spíš naopak to seznámení tedy. Takže je to jenom doplnění a vy můžete volat právě v tuto chvíli. Takže Lenka 23.2.68, Mirek 22.3.63, jestli je to její osudový partner. Takže Lenka, vy jste narozená v znamení ryby a váš partner, to je skoro jako keby už manžel, je to baran. Je to velmi, velmi rozdílné. Rybička jemná, citlivá, baran, tvrdohlavý, smerujúce si jako keby svoje záluby. Už to je, Lenka, zázrak, že jste vůbec 19 rokov spolu. Lebo to jsou tak dvě opozičné, kontroverzné znamenia, že hádám, ani väčšie neexistujú. Keď ste ale vydržali do tohoto roku, takto. Tento rok sa vám tu ukazuje aj vám, aj Mírkovi, volá sa to, že kritický. Ak túto vašu 39-ku vy zvládnete, a Mirek, ten má teraz
44. Ak tieto roky zvládnete, tak ste za vodou. Už vás nemá čo rozlúčiť. Toto partnerstvo je komplikované z toho pohľadu, že každý je ale absolútne, absolútne iný. Ale výhliadky do budúcnosti za predpokladu, že tento rok, respektive do vašich budúcich narodenín to zvládnete, tak áno. A dokonca ten budúci rok by ste to mali spečatiť sobášom. Takže je to takové, to protiklady se přitahují, myslíš si? Ale maximálne, maximálne sa priťahujú. Lenka tu má trošku výhodu, že má veľmi silnou zastúpenú planétu Mars, a teda rybička. Je taká trošku s podrezanejším jazykom. Čiže vie povedať, čo chce, čo si myslí a tak ďalej. Áno, netrpí tým. A tunák barán 22. to je zase o niečo kľudnejší barán. Ale celkovo za to ryba je najjemnejšie zo znamení a barán je najtvrdohlavejší zo znamení. Takže je to také... Víš co, a těch 19 let tady klobouk dolů, to je úžasné svým způsobem zase. Si myslím, i takhle trumfnout možná ty hvězdy a my jsme to stejně zvládli a překonali, tak jestli myslím, to tak bude pokračovat. Keď vydržíte tento rok, tak je to super, lebo také kritickejší období bylo před pár rokmi. Hej? Mně se to na tom líbí, že taky... právě ty výjimky potvrzují pravidlo. A o tom to je, si myslím, ten život. Jasné, ale velká sranda by byla, kdyby jsme mali aj čas narodění a ukázalo by se, že Lenka je rybka, ascendent barán a on je naopak, hej? Tomu říkáme ty pucle někdy. Víš, jakože to tak zapadá do sebe. Ty to zvláštní. Hlavně vás má on Lenka velmi rád. To je z mého pohledu důležité, velmi důležité. No my vám to přejeme i určitě pokračování toho vašeho vztahu. Když už jste tolik toho zvládli a překonali, já si myslím, že už vás asi jen tak něco nepřekvapí, tuto dvojici. Takže hodně lásky a hodně štěstí do dalších let. Vy se nás také můžete zeptat na tu vaši otázku, tak už jsme něco naznačili, láska, soukromé záležitosti, vztahy v rodině, třeba sourozenecké, nebo i nějaké, já nevím, s dětmi, s rodiči, na to se nás můžete zeptat. Někoho může i tak zajímat práce, třeba přemýšlí o tom, že začne podnikat, třeba se inspiroval někde zahraničí, odkud se vrátil, někdo se třeba dodálek teprve chystá studovat, pracovat, kdo ví, zdraví, tak to teď trápí spoustu lidí, protože ta horka, která zavládla tady u nás, řekla bych, jsou neskutečná, já nevím, zítra 34 opravdu nějak tak má být, a pondělí 36, mluví se o 37, takže to je něco neskutečného, takže určitě kardiaci, astmatici a všichni s imunitou a podobně, ale řekla bych i všichni běžní zdraví občané se s tím potýkají. Víme, že i ta klimatizace spoustě lidem působí potíže, hned první náš volající typovala bych to možná na studené pivko nebo klimatizaci. Ta klimatizace je snad ještě i horší, jak to teplo. Jenže člověk si uleví, že jo, ale potom ty následky, když přijde ohlas. Ano, tak to je, a kdyby jenom ohlas angína a podobně. Ano. Takže vidíte, těch témat je opravdu spousta. Já si myslím, že vy nejlépe víte, kde to pálí, kde to trápí, kde potřebujete pomoci nebo popostrčit, nebo prostě tak něco rozseknout, protože se nemůžete rozhodnout, co máte udělat. Nenechávejte si to jenom sami pro sebe, tu otázku. Zkuste nám ji prozradit a třeba bude líp, protože poradíme a pomůžeme. O toho jsme tady, o toho je tady Valika a o toho tady je pořad Zeptej se osudu. Takže stačí se jenom zeptat 906 70 90 17. Třeba někdo na nejbližší čas se bude ptát. A neděli, krásný večer. Které... Tady zase jsou opět jiný Česky. Já jsem vás chtěl upozornit, že vy jste dali špatný na tom týmy ženský. To mělo být 25.11.1970, a ne 73. Aha. Ano. Tak to jste se možná trošku tam přepletl s tím tatínkem, to mátlo, protože opravdu jsme si to... Takže dobře, tak my se na to podíváme ještě jednou, na tu věc, nemusíme. Ne, lebo mám to čerstvo v hlavě. Tam ide o to, že čo sa týka ako minulosti alebo karmy, že či by váš tatínek nemohol mať niečo spoločné s vašou priateľkou, pravdepodobne nie. Ale to už mi v tom případě vůbec to nedává smysl, protože kdyby ona se narodila v roce 1970, tak už byla 3 roky na světě, než tatínek umřel, tak to už si vůbec neumím představit ani fyzicky, jak by to šlo provést taková věc. Keď už, alebo je další taká možnost, že keď už se narodí teda mimino do rodiny, alebo nacházíme tam také příbuzenské kontakty, nemusí být do rodiny, pozor, může přibudnout člen do rodiny, tak jako priateľka, tak to sú ľudia, ktorí sú narodení 21. dňa.
keby už to malo mať nejaké teda rodinné súvislosti, ale tunák s vaším otcinom, s vaším tatínkom toto nebude mať spoločné. Ale pokud tedy opravdu ta vaše slečna se narodila 25.11.1970, jak jste teď nám znovu tak zavolal. Tak už byla 3 roky na světě. Takže to opravdu nevím, jak by to šlo provést technicky, fyzicky a vůbec. Takže doufám, že to zase nebylo obráceně, že teď divák z toho nebyl zmatený, že tatínek nezemřel 70 nakonec a ona... Nie, divák povedal, že 70, že se narodila v 70. roku. Možno, že se vám tam zdá, že jsou tam nějaké jako keby podobnosti povahové mezi nimi. Ale tatínek je 25., to je z roku 7. A ona je 25. takisto. Aj to, nie, pardon, z roku, to je zo dňa 7. Aj to. Teda dáva to takzvané... Číslo. Áno, psychické číslo. Dáva to takzvané nejaké spoločné povahové črty. Dvojka je Luna, 5 je Jupiter. A z toho je taká, taká sedmina, ktorá je nápomocná nám ostatným ľuďom. Čiže možno vo vašom mocinovi boli také črty, niektoré dobré, alebo láskavé, ktoré vám pripomínajú túto vašu... Tedy. Ja bych řekla, preložila pro istotu. Rysy, ktoré vám pripomínajú vašu partnerku. Hej? Ale prakticky to nie je možné, lebo ona už mala 3 roky, keď tatino zomrel podľa tohoto času. Co jste teď uvedl znovu tady. No, takže to je takové osvětlení pro vás. Faktem je, že často si i lidé hledají někoho, kdo jim připomíná někoho z rodiny. Určitě i podvědomě. Ano. Třeba mladé slečny si hledají partnera, který třeba má podobné rysy jako tatínek, takový třeba rozhodný a hlava rodiny a podobně. To se stává. Lebo rodiči a vlastně my pri nich vyrástáme 15 rokov například. Hej? No, někdo i dál, někdo i 25. Ano, ale získáváme my v podstatě taky praobraz. Dievča získava praobraz manžela v podobe svojho otca. Dievčina má asi povedať tak ne, tak takéhoto, takéhoto muža tak ja nikdy nechcem a nebudem mať a akurát toho si vyberať. To stáva. Tak niekto nám volá. Krásny večer, vítejte u nás. Haló, haló, stište televizi a ptejte se. Dobrý večer, posloucháme. Takže datum? Narodil som sa 18.8.58. Jestli máte osmičky nějaký vliv na můj život další dopředu, co bude dál. Dobře. A nějakou oblast chcete říci? Ne, no tak můžeš nějakou dobý hledavý život, jak mi to bude se zdravým a s prací a dál. Dobře, tak podíváme se na to a na těch požehnaně osmiček, jak jsem divák zdůraznil, 18.8.58. Jsem sama zvědavá, že se 18.8.58, ty osmičky samozřejmě hrají rolu a hrají velikánsku. Vy jste narodený v znamení leva. Lev je silné znamenie, velmi silné. Osmička je jedno z najsilnejších čísiel. Plus vy máte tzv. Že životné číslo 4. Životné číslo 4 to je, že panovník, vládca. Hej? A osmička a je z tej osemnásky, ale ešte aj z ďalších dátumov, tá 58 na konci, ona chce rovnováhu a chce peniaze. Že vaše kľúčové slovo je zodpovednosť, uvážlivosť. Teraz momentálne sa nachádzate, vstúpite za chvíľku do osmičky. Takže budú vám ako keby vládnuť 3 osmičky naraz. Máte jedinečnú možnosť od vašich narodenín, ktoré vás čakajú 18.8. Rok na to, ako premysleť, prebilancovať, ale vôbec nie je vylúčené, že v tomto roku, v tom období od narodenín do narodenín získate pomerne veľký majetok. A celkovo dáva to šikovných ľudí, dáva to trošku ale despotizmus alebo panovačnosť voči tým ostatným. Aj tá deviatka zo dne narodenia, z 18. deviatka, to dáva také niečo, že v dobrom to teraz poviem, že patent na rozum. Hej? Ale ten rozum tam fakt je, rozumný človek, keby bol pri vás, mal by poslúchať. Od 50-ky ste tu finančne veľmi dobre zabezpečení po zvyšok života, čomu za ďačíte čomu za to práve tým osminám. Máte proste taký zrelý úsudok. Ale pozor na panovačnosť a aby tým ostatným ľuďom ste nepodávali tie svoje pravdy príliš agresívne, lebo lev zostane levom, vždy je to král tvorstva. Tak už to má dáno, tak je to potom těžké s tím něco udělat, ale řekla bych tak, že osmičky přinesly docela dobré věci pro tohoto diváka. Například, když jdete vybavovat, možná i z 8., 18., tam všade, kde hrá rolu v tom dní nějaká osmina,
tak vtedy by sa vám veci mali dariť. Mm-hmm. Máte tu pomerne taký, takú, že ste šikovní celkom, ale nie som si istá, či tú šikovnosť dokážete dobre využívať. Mm-hmm. Škoda, že som sa dnes stihla spýtať, že či ste finančne a pracovne spokojní, lebo títo ľudia sú veľmi spokojní, sú dokonca workoholici. No, tak zase nepřeháně to v těch vedrech teď už vůbec, že jo, a myslet se musí někdy i na tu dovolenou a relaxaci. Dobře, takže to byly osmičky a my vám přejeme, aby vám stále přinášeli tedy to štěstí do vašeho života, co se týká třeba těch financí, jak tady bylo naznačeno. Vy se nás ovšem také můžete zeptat na jakoukoliv oblast, stačí si jenom vybrat, vzít do ruky mobil nebo jít k pevné lince, vytočit, naťukat, někdo už to má navoleno, 906 70 90 17. No a za chviličku jste tady s námi a právě s tou vaší otázkou, takže určitě toho využijte, zítra neděle, většina z diváků, věřím, nemusí brzy vstávat, protože má volný den, i když všichni nemají to štěstí a musí do práce, ale pokud nemusíte, tak vydržte s námi, ale ne jako pasivní divák, proč ne být tím aktivním a nezeptat se, když už to tady nabízíme zcela objektivně, položte otázku a dostanete takovou, věřte tomu, určitě odpověď, protože o tom je astrologie, numerologie a proto tady máme Valiku. No a my vždycky divákům říkáme, do jakého dne právě vstupujeme. Už jsme něco ukrojili 2,5 hoďky z té neděle 15.7.2007. Tak ano. Co krom toho, že bude nějakých 35 stupňů, můžeme čekat? Že ta 15 znamená v tarotových kartách diabol alebo lož. A z toho je 6, to je láska. Z toho sa dá ako keby vydedukovať, že zajtra, v nedeľu, môžu mať ľudia, môžu teda v rodine si prejavovať veľa lásky, ale môžu tam byť aj také nejaké ako nedorozumenia, alebo dokonca až hádky. Yeah. Životné číslo tohto dňa máme 4. To je to, čo bolo pred chvíľočkou povedané, že panovník, vládca, z takého zvláštneho medzisúčtu, že 22, to je blázon. Znamená to, že hádky, o to napríklad vymyslím si, kto vyniese koš, alebo prečo si neumýl hrnček po káve, alebo také maličkosti, drobnosti. Mohli by sme si pomyslieť teda na to, že aby sme sa snáď kvôli takým maličkostiam nejako nechytili, lebo mohla by z toho vzniknúť pomerne vážne alebo silné nedorozumenie. Mohli by sme si ublížiť na srdiečku. A keď si pozrieme astrologiu, mám nastavenú Prahu na 12. hodinu dennú, že čo nám robia hviezdy. Nedelný obed. Vidím na stole, ano, víš? Ty ho vidíš? Ano, lebo je to, vyzerá to jak tanier, je to kruh, hej? To já mám takové dobré jako asociace, kde o oběd třeba nedělní. Mimo ako iného, ako tá nebeská obloha je, že celkom fajn, sme taký akční, no ano, bude teplo, tak tá akčnosť možno nebude až taká veľká, ale vidím tu jeden zvláštny úkaz, je tu taký bod, ktorý sa volá, že Čierna luna alebo Lilith. A práve nám, myslím, že včera, alebo teda zajtra nám bude vstupovať do znamení Škorpiona. Štíra. Áno, do znamení Štíra. Čierna luna, alebo Lilith, je to veľmi taká sexuálna planéta. Až moc. A znamení Škorpiona takisto. Teda, už mi bolo oznamované... Teď vidím, jak jdou všichni na to koupaliště, víš, a tam v těch plavkách. Už mi oznamovali škorpioni, že čo sa deje proste s nimi. Škorpioni, ktorí sú, povedzme, dlhodobejšie sami. Že už by chceli mať aj priateľa alebo priateľku. Škorpión rovná sa sex, čierna luna rovná sa sex. Hej? Takže pozor, ako milí škorpioni, ona tam, tá čierna luna, zostane nejakých tých pár mesiacov vo vašom znamení. Ona ovplyvní aj nás ostatných. Ona tak trošku akože uvolní mravy. Hej? Takže na to treba dávať pozor. No teď pozor. Ještě ten čas těch prázdnin dovolených, no nazdar. Krásný večer, vítejte u nás. Dobrý den, Radka u telefonu. Můj manžel je Filip, narozený 13.5.74. Já jsem Radka, 25.1.1966. Vzali jsme se Tak tam by spíš pomohlo seznámení. Ani ta svatba není tak důležitá, jedině, že byste se brali hned v té zamilovanosti, já nevím, třeba v tom prvním měsíci. Tak ale máme hlavně údaje, což je důležité. A doufejme, že se budeme zaměřovat nějak na ten vztah. Bohužel nevíme přesně konkrétně tady, to mě mrzí. 25. 1. je Radka 1966.
66. A Filip 13.5.1974 je mladší než Radka. Ještě si zkontrolujeme Filipa 13.5.74. Ano. Filip je bík, momentálně se pozeráme. On má také, má teraz 33 oslavil, má také, že uzatvárajúce obdobie, bilancuje. Stihla podať Radka, kedy mali sobáš? Nestihla. Dobre, nevadí. Do budúcnosti tu Filip nemá rozvod, nemá rozchod, nič také, pomerne nábyčka vyzerá, pomerne silný cholerik, alebo teda možno, že to dusí v sebe. On má také kľúčové slovo, že zraniteľnosť a potom vyrovnanosť. To znamená, že v podstate tento byk je zraniteľný, len nerád to dáva najavo a veľa úsilia ho stojí udržať sa v rovnováhe. Radku máme vodnárku, teda bík a vodnár, poznám takéto kombinácie a pomerne veľa, presne, že chlap bík a žena je vodnárka. Radka, kľúčové slovo, že nenáročnosť a skúsenosť. A teraz momentálne, Radka, vy máte 41 rokov, ste oslavila ste v takzvanom karmickom roku. Dobre sa zamyslite nad rokom minulým rokom, rokom 2006. Ak ten minulý rok bol pre vás ako keby dobrý, lebo bol to zaťažkávajúci rok, a keď ste to ako pekne zvládala, aj s Filipom, s manželom, nevidím tu prekážky, prečo by ste spolu nezostali. Mm-hmm. Je to taký paradox trošku povedať a nerada to hovorím, ale ste si v istom slova zmysle ako keby súdení. Že napriek tomu, ako by išiel život, nejaké problémy, je vám to tu tak nejako dané. Možno vás rozčuluje Filipova taká nervnosť. Mm. Ak je to ten typ býka, čo sa rád ako vykričí a vyučí, tak mal by to robiť. Čiže by to dělal třeba při sportu nebo někde mimo takhle, tak, jako, tak by to bylo fajn. Hej. Ale v žádnom prípade by tento typ človeka sa nemal nechávať v sebe, lebo spôsobuje si vnútri deštrukciu, spôsobuje si ty žalúdočné vredy. Takže je dobré, když to ze sebe prostě někde vyventiluje. Ovšem rozhodně ne vůči Radce nebo třeba to rodině nie, a tak. To nie, ale Alena by s tím unímala Radka za zlé, keby například doma zahrešil, alebo zakričal, alebo tak, hej. Je to taky typ člověka. No, tak to byly možná i takové rady, na co bys měla dávat pozor, ale rozhodně vaše manželství, když nevíme, jak je dlouhodobé, krátkodobé, nevíme tu délku, ale má perspektivu, tedy, což je důležité, doufejme pro vás, když jsme přesně nebo vůbec neslyšeli tu otázku, máme jenom opravdu ta data narození. No, my se pomalinku blížíme k polovině, ještě tam nejsme našeho dnešního Zeptej se osudu a vy se k nám ovšem můžete připojit, no jenom sledovat, poslouchat a co se zkusit třeba zeptat, láska, peníze, cestování, zdraví, nějaké ty nemovitosti. To tady docela často řešíme, jestli je vhodné období vzít si hypotéku nebo není, na kdy počkat, jestli vůbec a podobně, jestli to zvládnete splácet, to občas nějaký ten soudní spor se sem bloudí, takže když víme třeba i datum toho jednání, tak by se dalo krásně ano, z toho ano. vyčíst, jak by to mělo dopadnout ano. pro tu stranu, co volá. Spor je důležité, že kdy ten soudní spor vznikl, hej? A od toho se odvíjí všechno ostatné. Jasné, že se ukáže, keď bude to jednanie vtedy a vtedy ten na ten mesiac, že jak to asi dopadne, ale už od vzniku sporu sa ukáže konečný výsledok. Hej. To ako keď je človek chorý. Proste lekár musí dojsť na to, čo mu je, na tú príčinu a odstrániť to ju. To samé tedy, pokud niekto bude pokládať otázku na zdraví a řekne nám tedy tú oblasť z toho zdraví, co ho zajímá, tak by měl říct, kdy ty potíže začaly. Ano, to je mimoriadne dôležité, lebo zdravie je najdôležitejšie. No a co se týká toho vztahu, na to se diváci u nás skoro nejvíce ptají, tak zase, kdy se tedy dali dohromady. Ta svatba, jak už jsem se zmiňovala, není tak důležitá, to konkrétní datum, ale spíš to, kdy se tedy dali do kopyti dva. Presně. Tak to jsou jenom pro vás takové nápovědy malinké, jak pokládat co nejlépe tu otázku, abyste z nás opravdu vytěžili maximum, což určitě chcete a my jsme ochotni to poskytnout, takže křestní jméno, jak jste oslovováni, pokud chcete, není to podmínka, rozhodně datum, den, měsíc a rok je podmínka, kdo ví i čas, kdy se narodil, úžasné místo, no a vybrat si a zvolit tu jednu otázku. Můžete se ptát i právě na někoho blízkého, ne třeba jenom sami na sebe, ale chcete třeba se zeptat na něčí numerologii, astrologii, klidně. 906 70 90 17. No a my ještě rozebereme trošku tu neděli toho 15.7.2007. Ty jsi tam mluvila. Čili ta neděla, jako nedajme se vyvěst z rovnováhy. Hej. O té Lilith a o štírech si mluvila, no, to si pamatuju. A to se týká, ano, bude zajtra, už Lilith bude štírový zajtra. Dobře, takže to začne. Krásný večer, vítejte u nás. Tak stište televizi a už se nás můžete hned ptát.
Dobrý večer. Dobrý večer. Narodila jsem se 30. ledna 63. Uh-huh. A chtěla jsem se optat, jestli ještě budu mít nějak vážnou známost. Uh-huh, dobře. Tak máme to poznamenáno, jasně, stručně, výstižně, což je dobře. 30.1.63, vážná známost pro tuto divačku, co nám volala. A vy zatím můžete volat právě v tuto chvíli 906 70 90 17, naší magickou linku. Volejte klidně i během toho, co Valika bude povídat. A po té době přijdete právě na řadu s tou vaší otázkou a my se budeme pochopitelně na vás těšit. Takže určitě zavolejte a my se budeme věnovat vztahu této divačky. Ano, jasně, že budete mít, proč by ani ve 63. ročník, tak to jste mladá. Velmi vážná známost, je tu vo vašej 46, to je 2009. rok. Už otázka, kterou jste teraz položila, ako keby predznačovala, že pochybujete, ale tento rok je pre vás dosť zaťažkávajúci. Nie nejaký tragický, ale zaťažkávajúci. Na budúci rok, 45, prehodnete trošku svoju robotu, alebo choďte pracovne tam, kam vás srdce ťahá. A 46 tu máte známosť, ktorá by vám mala vydržať po zvyšok života. Hmm. Pozerám sa cez astrologiu, že nebude to nikto mladučky. V jednom prípade sa vám nehodí nikto mladú linky. Pozeráme sa, že či je nejaký oveľa starší. Nie. Ale keď tak je priaznivejší ako starší o niečo, o 3, o 5, o 7 rokov, ale v žiadnom prípade by to nemal byť človek mladší od vás ako o 2 roky. Nejak by vám to nevyhovovalo. Ste na toto už pomerne náročná, i keď od vodnároch, vodnár vie žiť naozaj s hocikým. A pozor, máte tu veľmi silno zastúpený Mars, že treba si dávať pozor na zažívanie, na žalúdok. Neviem, či vás nebolí žalúdok, alebo či nemáte vredy, alebo v rodine vredy. Na túto oblasti treba dávať ako veľký pozor. A to nemusí byť jenom strava, ale třeba práve tá trápení, že jo? Třeba z té samoty a tak. Môže to mít vliv? Môže to mať, ale a vodnár je veľmi typ človeka taký, a 30., čo je napeckovaný energiou. Vodnár je, no, že také najkamarádskejšie zoznamení. 30. človek narodený má kľúčové slovo, a trajvy, ráznosť. Teda mám povedať to, čo mi leží na srdci. A potom aj kamarátstvo. Lenže nejde to dokopy, lebo máme kamarátov a jak k ním máme byť ako rázni, hej? Rázne im povedať, no tak toto mi nerob, lebo to vodnár skoro nevie. A potom to ako keby drží v sebe a mrzí ho to, pretože vodnári sú, alebo aj vodnárky sú moc kamarátske. Se tím trápí, možná v nosi o tom přemýšlí, přemítá a měl jsem to říct. Takhle si to přehrála jako ten film zpátky, co měl udělat, ale neudělal to a stejně to neudělá. Mala som to povedať, hodilo sa to, alebo ježiš, prečo som to povedala, teraz ma to mrzí. Toto nerobte, lebo sadá vám to vlastne na žalúdok a tam to môže spôsobovať veľké problémy. Takže tady ešte rada, takové varování, opatrne tedy, no a přejeme vám rozhodne ten vztah a bude a tešte sa na nej, to určite. No my sme sa zatím přehoupli do druhé poloviny našeho dnešního Zeptej se osudu a ja věřím, že k nám zavítáte, no tady po telefonu, pochopitelně, a to za předpokladu, že vytočíte číslo naší magické linky. 906 70 90 17. No my jsme probrali tedy tu neděli, do které vstupujeme, můžeme říct i zítřek klidně, protože většina ještě lidí půjde spát a probere se, že jo. Zítřek, však to je neděle. No právě. No, že říkáme, že je to dnes i zítra, ono je to zároveň. Je ano. Pro koho, že jo, třeba někdo už se nechystá, ani třeba potáhne to celou noc, třeba slaví už, co já vím, 3 dny něco, nějaké to křtiny nebo cokoliv. Může to tak být. Ale dobře si povedala, že nenapadla má jedna souvislost, že ta Lilith, ta černá luna, co vstupí do škorpiona, vlastně jdu do, jsou dovolenky. Co bude na těch dovolenkách? No a co se přivezou některé ty dámy z těch dovolených na památku, víš? A bude to až za 9 měsíců třeba. Lebo škorpionovi patria ženské a mužské pohlavné orgány. To je těhotenstvo, ale pozor, to jsou aj choroby a nákazy. Tak jsem ani netušila, teď jsem to řekla. No nazdar. Čiže... Takže na exotickou anebo na jakoukoliv dovolenou koukejte vybavení řádně a opatrně. No a před štírem ani nemá cenu ani vylézt na strom, že jo? No. Nepomůže nic. Ne, alebo oni budou mít teraz také čaro velké, také to erotické, taky... No, bude to zajímavé, tedy asi potom třeba po prázdninách na podzim tady o tom budeme povídat, nebo až nám budou volat divačky a ptáce a ta zlomená srdce z těch prázdnin, ano, diváci. Už jsem také počula, že dlho, jako už
povedala si, že bude sama, pýta sa, že Malika, čo sa to v mojom horoskope deje, že ja mám taký pocit, ako keby som potrebovala už niekoho, hej, ale tak nevedela, že čo sa to tam vlastne deje, lebo on vstupí, tá Černá luna vstupí do Škorpiona až v útorok v skutočnosti, ale to cítime už aj týždeň, aj dva predtým. To už sa to blíži, to už opravdu, to už nám to klepe na dveře, dá sa říct. Doteraz si tak, ona tak driemala v znamení váh, hej, váhy ju mali doteraz, ale váha je to predsa len také znamenie, ktoré to dá vložiť do umenia, do obrazu, do básne a do snov. No a s tým si nevystačí na pořád, že? Áno, ale Škorpión teda ten to použije tak, ako to má, hej, v tej sexualite. 906 70 90 17, ptejte se na cokoliv, jsme už v druhé polovině našeho dnešního nočního, víkendového, letního, tropického, zeptej se osudu, těch, řekla bych, přívlastků, tam může být celá spousta. No a krom toho, že jsme probrali tady tu neděli, tak si povídáme o astrologických domech a dneska bychom se měli nacházet, co se týká tématu, v desátém domě, ano. Jestli si to pamatuji dobře. Ano, vlastně, že 10, 11, 12 a 4 domy nám zostali. Ten desiatý dom, on patrí, priradili sa k znamení Kozoroha. Je to, v astrologii sa to volá, že vrchol neba, alebo to ako odborne medium koely, hej, že kam až pracovne dokráčame. Tak ako v štvrtý dom sme hovorili, že kde sa narodíme a kam sa navrátime, to je naša domovina, tak desiatý dom je na vrchu horoskopu a tam pozeráme, či je kariérista človek, či vôbec chce byť kariérista. Vôbec strop té kariéry, áno, kam až to áno, môže dotáhnuť. Áno, kam to až dotiahne a že či to chce dotiahnuť. Dělala si někdy cvičně horoskop třeba nějakého prezidenta? To by mě zajímalo, co tam měl. Krásný večer, vítejte u nás. Haló, haló. Ano, posloucháme. Dobrý večer. Narodila jsem se 16.6.59. Mhm. Jmenuji se Jana a chtěla jsem se taky zeptat, jestli mě čeká ještě nějaká vážná známost. Takže teď jste sama? A chtěla jsem se zeptat ještě na syna, jestli můžu, který se narodil 14.10.86. Mm-hmm. Jenom tak, co očeká v životě? Dobře, podíváme se na to, tedy v souvislosti dáme to do jednoho výkladu i. Syn je 14.10.86. 1986. Mm-hmm. Dobře. A Jana 16.6.59, i Jana si tam můžeš napsat. Hej. Klidně. Janku, myslíš? Jana. Ano, ano. Mhm. Ale u vás, Janku, voláte Jani. Jano. Jani? Jano nebo Jani hodně se říká, teda musím říct. Čiže Janka, vy jste se narodila jako blíženka, 16.6. Dokonale poznám tento dátum, lebo sestru mám takto narodinu. Takže... tak to je dobré. Hovorí se, že blíženka nevie, co chce, ale neprestane, dokiaľ to nedostane. Hej? Hlavně, že toto patří blíženkám, nielen ženám. Čaká vás vážna známosť z mojho pohľadu vo vašej rovnej 50-ke, keď budete mať okrúhliny teda. Hej. Toto je dobré, tam nevidím ako žiadny problém. Je to možno trošičku ďaleko, sa vám to zdá, ale ako nevadí. Nevidím na nič, na čo by som vás nejako ako výraznejšie ako upozornila. Mm-hmm. Len na to tú blíženeckú trošku prelietavosť. Syn je narodený v znamení váha. Blíženec je vzdušné znamenie, váha je vzdušné znamenie, mali by ste si rozumieť. Syn tu má, on má teraz, váha, bude mať 21 rokov. Aj on tu má už 21-tke známosť alebo lásku. Celkom pekne ide. On bude v tej láske troška skúšaný. Takže na to treba dávať ako... A ne, ani nie pozor, ale možno to tak ako bokom pozorovať. Myslíš, že nebude mít jako štěstí na partnerky, že to budou takové potvůrky on trošku? On bude vybrať trošku, ale aj jeho si budu vybrať. Aha. Bude to také, no nechcem povedať, že bude sukničkár, lebo to by bolo tvrdo povedané u mladého chlapca, ale bude sa zamilovávať a bude sa aj odmilovávať. Keď sa pozrieme na profesiu, príde mi taký jemnejší, nielen preto, že je váha, má silný deň narodenia, životné číslo silné, má to, že cieľa vedomosť. Treba ho tak nejako ako podporovať. Váhy sú predsa len krotkejšie. A blíženka, keď ste mamina, je to vzdušné znamenie, mala by si ho trošičku tak tlačiť a podporovať tak pozitívnejšie. Byť mu oporou asi tady.
ako pochváliť ho, že je šikovný, dobre to je, super, zvládol si to. Povzbuzovať. Asi on to potrebuje k nejaké té aktivite, aby vyviděl takové. Ano. Dobře, tak stihli jsme všecko prozradit této divačce, takže Janí vám přejeme ten vztah, no a se synem tak je to období, že jo, ty lásky tam budou a bude se scházet, rozcházet a já bych řekla, že to patří k věku. Celkovo aj ta 86, ta 6 na konci už to je o láske a osmička, ty 80. ročníky, 1988, to jsou chcem peniaze, 6, chcem lásku. Čo uprednostní tento člověk? Chce peniaze a lásku, chce kariéru a chce lásku. Kompromis oboje. Nejde to. Nejde to. V mladučkom veku to moc nejde. To musí prejsť do nějaké 30, až si uvedomí, že teda toto a toto mám. Jeden typ týchto 86 ako ročníkov zvolí lásku a druhý typ zvolí peniaze alebo kariéru, tak. Hej? Ale váš syn sa mi zdá, že zvolí najprv tú kariéru. A ta láska za tomu bude tak jako no, tak já bych řekla, fixovat. Že docela i u kluka je to docela fajn, jako když jemu málo má na to čas, že jo. A tak se hovorí, že liest, že liest se má len na jeden kopec, na dva kopce zároveň to nezvládáme, takže preskakujeme odtěl tam, hej. Že ať se vám daří, hodně štěstí přejeme určitě vám, Jani, i pro vašeho syna, to určitě. Tak máme něco po 3:15, času se pomalu ukrajuje, ale ještě bude plno tady diváků a můžete být jedním z nich, pokud zavoláte 906 70 90 17, magická linka čeká jenom na tu vaši otázku a my pochopitelně taktéž datum narození, to je to moc důležité, křestní jméno, čas narození a ta jedna otázka na jednu oblast tedy. Tak já jsem se tě ještě před chviličkou ptala, protože máme ten desátý dům, jestli si někdy takhle si cvičně dělala nějakého třeba prezidenta, ti současného, bývalého. Ano, popozorala jsem si viacero, alebo takto. Slnko nachádzajúce sa v desiatom dome, hej, ten desiatý dom môže byť v rôznom znamení, máme ich 12 v rôznom. A keď nájdeme v desiatom dome slnko, a to slnko je dobre ožiarené, tak je to osobnosť, ktorú my mediálne poznáme. To môže byť prezident, to môže byť umelec, záleží to od viacero vecí potom. Hej? Lebo keď je to slnko v nejakých rybách alebo váhach, dá sa predpokladať, že to bude umelec, keď v nejakom kozorohový alebo levový, tak je to politik a tak ďalej. Ale napríklad môže sa stať aj také, že v tom desiatom dome, že kam teda to až dotiahneme, je to slnko, ale je poškodené, to znamená, že zle ožiarené. Tak to je človek, ktorého tiež poznáme mediálne, ale tým, že toho a toho vtedy zavreli ako do väzenia. Aha. Ten a ten spravil to a to. Tak to je trošku, trošku záporná popularita, řekla bych, zná ho každý, ale ne ano, zrovna, že by chtěl. Ano, čiže tu medialitu jako takovou celkom pěkně se tam ukáže. No počkej, ale tak třeba, když děláš horoskop někoho hodně mladého nebo dítěte a teď to tam vidíš, tak ty už dopředu víš, že teda to bude pěkný lupínek tedy, že asi něco provede. Ano, nebo buď, alebo že to bude šikovný člověk, politik, alebo že to bude šikovný člověk, umelec. Alebo že to no bude, ale když je to to pokažený, to sluníčko tam, právě o tom já mluvím. Tak maminu upozorním, upozorním, nepovíme teraz, váš syn bude vo vezení, ale upozorním ju na rizika. Že by mohl. Ano, na rizika. Krásný večer, vítejte u nás. Haló, haló. Dobré ráno, dobré ráno. Tady Hana, prosím pěkně, 15.11.59, takže jsem se narodila, chci vědět, budoucnost, jestli je možný, pak 11. září 2003 je vnučka a 9. dcera. Tak jestli mi k tomu něco můžete říci. Dobře, tak já to mám zapsáno, ta dvě data narození, protože opravdu říkáme jedna otázka, jedno téma a mělo by to být jedno datum, pokud se to netýká vyloženě partnerského vztahu manželského. Čili pozeráme nejprve na Haničku. Hana, 15.11.59 a to druhé datum je vnučka, jestli jsem porozuměla. Za chvilku si zapíšem, dobré, pozeráme nejprve Haničku a Hanička zapítala na zdravě. Ne, do budoucna. Vůbec do budoucnosti nevíme konkrétně nic. Dobré, Hanička, vy jste škorpionka, vlastně čaká vás teda 48 rokov. Mohlo by se stát, že do tej 48 tento rok, alebo teda od minulého roku, mohla by ste byť trošku nervóznější, alebo psychicky taká vykolajená, alebo nějaké ty ťažkosti, teda by ste mohla mať. 48 je takzvaný ten karmický rok a hovorí sa, že dobre sa zostaví a zlé sa zrúti. Čiže je to taký vážny, ale nie zlý rok. Od
69, 50, všetko je jaksi na poriadku, lebo mne to príde, ako keby ste mala starosti teraz. Všetko je na poriadku a doslova tu znie takáto formulka, že šťastná po zvyšok rodiny. Hanka, ale máte si dávať pozor na zdravie. Všeobecne nič konkrétne sa vám to neukazuje, len aby vás tuto nebolelo, hen tam nepichalo a na také tej zbytočné chorôbky. No a teraz dajme... Ktorým by sa mohol rád predcházať nebo nepřecházať to, respektíve ano. Třeba radši včas. Áno. Teraz tak, dajme ďalší datum. Tu vnučku 11.9.2003. Ja doufám, že to, 2003, že sme rozumeli dobře. 11.9.2003. To byla rychlost, jak to divačka sypala. Tuto máme pannu, maličku pannu. Bude mať len 4 rôčky. Je to dievčatko veľmi, veľmi múdre, ale aj príliš citlivé. Čiže na to, že vraj bude mať vysokoškolské vzdelanie, teda je dosť pravdepodobné, že už teraz v 4 ročkoch je veľmi ako múdra. Pravdepodobne ona by mohla ísť skôr do školy. Nemala, mala by ísť do školy buď v 5 rokoch, ale to jej nevychádza, alebo až v 7 rokoch. Pravdepodobne je to pana pôjde v 7 rokoch. Nie sa tu vôbec o čo báť, je to veľmi šikovné ako dievčatko. Aj dcerku si si zapísala? Ne, to ani už sme nestihli slyšet, to už tady nebylo u nás, bohužel. O vnučku sa nemusíte absolútne báť, je to šikuláčka. Podľa mňa už teraz 4 rokov niekde sa ide za počítačom a vypisuje, smajlíky posiela. Tak to dítka nás tomto překvapují, jak jim to jde rychle, jakým tempem, to je neskutečné. Pomalu od 2 let už myš v ruce a zvládají to. Je to tak, vážně, je to tak. A skypují a volají a nevím, co všechno, co mobilní bude? Telefon. Co z toho raz bude? No, necháme se překvapit, co ta technika, čím nás překvapí a potom samozřejmě i to, jak ta děcka to ovládají a zase je to dobře, že jo? Ano, je to dobré, lebo malá nitěrka, 4,5-ročná, niečo sa pokazilo mojej sestre na počítači a nikto to nevedel a chceli sme si počúvnuť jednu pesničku. Ona to opravila. To už je ten přirozený talent. A čo tam robila, nevieme. Proste tie deti sedia za počítačmi, no to je celé. Sú toho, ale zase by mieli občas taký ven, že a nejaký ten sport. Majú dvor, čiže aj sa pohrajú. Ja myslím všeobecne, ako nekaziť si oči z toho počítače a vôbec i záda a všetko. A taky, že jo, i ta komunikace, ty detské hry a rozvíjení slovní zásoby a nekomunikovať jenom s tým kompútrem, že jo, to je potom o niečem iné, nebo u obrazovky. Tak to sme trošku odbočili, i když všetko se vším souvisí, to je pravda. Ale vy se nás můžete zeptat, protože magická linka čeká na tu vaši otázku, opravdu, a máme zhruba 15 minut a to uteče tak rychle a vy pak budete litovat, že jste to nestihli a že jste si to nechali uniknout, tu příležitost a šanci, a nebudete znát odpověď na tu vaši otázku. Já bych to neriskovala, abych radši zavolala 906 70 90 17 a za chviličku tady můžete být s námi, takže ptejte se rozhodně na cokoliv, ale já musím chtě nechtě opakovat, opravdu zkuste konkretizovat jednu oblast, jednu otázku, jedno datum narození, to druhé se nám tam ještě vejde, ale aby někdo nám jich neříkal 5 za chviličku, protože... Lebo keď mám já jeden dátum narození a spýta se, bude mať ještě lásku, alebo aký mám zdravotný stav, čo s robotou, toto všetko uvidím hneď, ale keď mám dať viacej dátumov naraz, z časových dôvodov nestihnem tam dať 3 dátumy a každému sa pozrieť na niečo. Len o to ide. Ale keď už mám zadaný dátum narodenia, a nie je to priamo taká vzťahová otázka, že s niekým, tak dá sa ako na zdravie, ja tam prakticky teda vidím všetko. Ty tam vidíš tú rodinu, že jo, to nejbližší, ako deti a rodiče trápenie, určite. Trápenie, budí radosť, alebo trápenie. A keď je to mamina a má dceru a má vnúčku, alebo vôbec deti a ďalej, tak to sa predsa ukáže u maminy, že či tam má nejaké trápenie, alebo nie. Že to jenom na vysvetlenou, aby opravdu ste vedeli presne, jak sa zeptat, no a ta čísla, ja říkám důrazně, občas někdy na vás sice říkáme rychle zase, abychom si to stihli zase. Tak já mi to mají chudáci, diváci těžké, ale oni jsou šikovní a zvládnou to. 906 70 90 17. No, my jsme probrali ten 10. dům, trošku ty si nastínila ty prezidenty, že jsi tam měla vícero, co tam všechno může být tím sluníčkem a podobně. Ale vůbec... politikou alebo lidi mediálně známých. Ano, a říkali jsme i třeba ne dobře zrovna mediálně profláknutí. Ano, a ty se tam pěkně. Že eventuálně můžeš upozornit, když přijde ano. Třeba maminka a ptá se
na svého syna, nebo může to být i dcera, že jo, tak nevíme je, že tam třeba hrozí takovéhle věci, že by to nemuselo dopadnout zrovna dobře. Přesně tak, krásně ten horoskop, když je čas narození a ukáže, když je například to 10-ročný chlapček, vymýšlám si, a ta maminka dojde a pýta se a vidím to tam, on ten horoskop ukáže, v akej oblasti sa čo začne kaziť. Či to je práca, či to nedaj Boh, budú drogy, alebo ešte niečo horšie, hej. Čiže ono to ukáže. A vtedy sa pýtam na vývoj toho chlapčeka alebo dievčatka, to je jedno, že či doteraz je to tak a tak, tak a tak. Se bezkonfliktní, nebo ve škole se pere, má problémy s autoritami, s učitelkou a podobně. A to už podľa toho, čo sa dozviem. A niekedy to treba celkom výrazně jako povedať, lebo já si myslím, že takto, já povím, že já nejsem ortodoxný astrolog a povím to každému, že teda může to být jinak, ale teda, že keď budou také indície za rok, za dva, za tři, že nech si to tak nějako vzpomení na to a potom nech urobí opatrenia, které vyplývají jako keby z horoskopu. Tak já si myslím, že vždycky je tam víc serovlivu. Tak astrologie, to má ten člověk dáno do vínku, ale pak záleží rozhodně na jeho osobnosti a síle určitě toho člověka, na rodinné výchově a vůbec i na okolí, v jakém se pohybuje. Hezký večer, vítejte u nás. Dobrý den. Hezký den, tak Jirko. 12.63, zaměstnání a život celkem. Dobře, Jirko, děkujeme. Tak máme otázku i téma vybráno jedno a celkem tedy to doplňuje. Tak Jirka 17.12.1963 a já rychle pro diváky 10 minut, využijte toho, ještě to rozhodně zvládnete, takže poslední výzva šance, připomínám 906 70 90 17, a po výkladu jste tady s námi a s tou vaší otázkou, nenechte si to ujít. Dobré, čiže Jirko, vy jste narodený v znamení Strelca, máte zhruba 43,5 roka. Ukazuje sa tá 43 vaša taká, medzi 42, 3, 4, ako keby sa tam žiadala nejako zmeniť práca a dosť sa tam žiadala zmeniť tá práca. Neviem, či ste zmenil, nezmenil, alebo postúpil, obmenil. 44 je potom váš taký citový rok, medzi 44 a 45. Tam za predpokladu, že nie ste zadaní, mohla by vstúpiť do vášho životu nejaká žena, vám veľmi milá. Celkovo od 43 máte vynikajúce obdobie, začalo vám vládnuť slnko, po zvyšok života tu nevidím žiadne problémy. Naozaj hľadám tu, že hľadám problém, ale nie je tu tých, vážne nie je tých problémov veľa, len snáď malá maličkosť. Ste možno tvrdý a tvrdý je teda ale na seba, ani nie je tak na iných, ale skôr ako na seba. Mal by ste vedieť povedať ako keby ľuďom pravdu, ale neublížiť ako sám sebe, hej? Na seba kladete veľké nároky a k druhým ste benevolentní. Potom vás takisto to môže trošičku ako vyhadzovať z rovnováhy, ale ani to snad nie je také podstatné. Pozor si dávajte na chrbát, na pohybový aparát, máte tu, že máte cvičiť. Máte tu, že ste veľmi empatickí, ako voči druhým ľuďom taký pomáhajúci. Na staré kolena, to je od 60-ky, 59-ky, finančne veľmi dobre situovaný, alebo finančne zabezpečený. Takže za predpokladu, že nemáte partnerku, tak ženy sa o vás budú byť. Za predpokladu, že máte, tak to musíte tej svoje povedať, aby si vedela, čo to doma má. Ta si ho priváže k židli doma, ako takhle, ano. To vidíš. Ano. Pekné, vážne dobré. Tak řekla bych Jirkovi, to dopadlo dosť dobře tedy. Ta se jenom na zaměstnání a celkem, dozvěděla se i nějaké ty návody a pomůcky, jak o sebe dbá, co se týká zdraví, i třeba toho postoje a chování, aby na sebe nekladl tak obrovské nároky a požadavky. A říkal si, že nikdo není dokonalý, občas člověk může polevit a ono je to sice těžké, ale aspoň to zkusit by mohl, že jo? Zkusit se dá, hej. Lebo jak si rozprávala, že záleží na vplyve výchovy a tak, to je aj tento případ. Horoskop nám dá, alebo dátum narodenia nám dá také a také črty v chovaní. Rysy tady. Rysy. Cholerik, flegmatik. Melancholik, sangvinik. To je, hej. Čiže
ťažko vlastne, áno, ovplyvňuje nás okolie, ovplyvňuje nás rodičia, ale ten horoskop aj ukáže, ako nás ovplyvňuje okolie a ako nás ovplyvňujú rodičia, hej. No to je dôležité určite vedieť, i když človek, pokud v takové rodine je třeba tých, ja neviem, 15, 20, 25 let, tak je horko ťažko vymaniť sa z takových vlivů, ale i určite záleží na tom, do jakého prostredí se třeba dostane ako teenager v tom věku, třeba jestli je na internátě, do jaké party a podobne, jak sme mluvili o tom pokaženém slunci, že jo, v tom desátém domě. Ano. Čiže sú tam rôzne vplyvy, ono, ten horoskop, tie rizika, aj tie dobré veci samozrejme ukazuje. Ja som zastanca teda toho, ako vyzdvihnúť to dobré, čo je tam a na čom sa dá stávať. Čo treba. To základní kámen. Áno, proste toto, ten dotyčný vie, toto ovládá, v tomto je dobrý, lebo neviem si predstaviť na silu, ako meniť svoju povahu, hej. Já si myslím, že to skoro ani nejde, protože člověk by popřel svou identitu. Ano. Možná chvíli se to dá, to víme, když nás třeba ovlivňuje partner nebo partnerka a utváří si nás k obrazu svému, tak v těch začátcích té zamilovanosti, když máme ty růžové brýle, tak to třeba rok, dva někdo dále vydrží. Ano, a najednou někdo si třeba po pár letech, já nevím, osmi a tohle uvědomí, teď já nežiju vůbec svůj život, ano, úplně někoho jiného, sekne s tím a všechno je úplně jinak. A teď ještě, když by to dělal sám sobě nějak dobrovolně nebo podle nějakých měřítek astrologických či numerologických, nejde to, ta přirozenost asi je nutná toho vývoje. Že nikdy nikomu ani neradím, kdo vidím, že je taký cholerickejší typ a potrebuje sa tú energiu do seba dostať von a potrebuje, kľudne poviem tá, dobre, akože môžete niečo šlahnuť o stenu, rozbiť popolník, ale... No ja som myslela, ako jestli nekryješ sama sebe, taky známe prípad, jak šiel pacient na psychiatra s mačetou a povedlo sa, že jo, tak to je trošku černý humor, takže ako říct o cholerikovi, ako sklidnete hormón. Nie, na čo mu budem hovoriť, aby bol kľudný? Cholerik, ktorý je cholerikom a nedá to zo seba von, tak dostane raz v budúcnosti rakovinu. No, infarkt alebo, možná také. Alebo infarkt, áno. Infarkt inak väčšinou dostávajú skôr ľudia, ktorí sú veľmi citovo založení. Ani nie tak cholerici alebo horkolici, ale takí tí citovo, čo žijú pre rodinu a myslia na rodinu. No nicméně dříve bylo tak jasne, veškeré vtipy o tom mluvili, jak mají muži, více, já nevím, 70% oproti ženám a prý už se to vyrovnalo, je to 50 na 50. Ano. Už jsme je dohnali. Ano, to preto asi, že ženy sa vyrovnávajú ako teda aj mužom, hej, v tomto. No, souvisí to s tím. Milí diváci, běží nám poslední minuty, poslední šance, poslední výzva. Zkuste ještě zavolat a zeptat se. Pořád to rozhodně můžete stihnout. Být tady s námi ve studiu a položit právě tu vaši otázku. Určitě neříkejte, že všechno na 100% ideální a že vás něco, a kdyby bylo, my vám to přejeme, ale zase vás může zajímat třeba ta budoucnost a co přijde tam zajímavého v nějaké té oblasti, jestli láska nebo finance, zaměstnání, kariéra, kdy přijde to povýšení nebo nějaká změna, jak to bude vypadat v rodině, jestli nějaký přírůstek, to jsme tady dneska, myslím, neměli úplně tak. Zkuste se třeba zeptat na to, ale na cokoliv vy chcete, protože vy tady hrajete hlavní roli a vy určujete tempo, směr i cíl našeho pořadu, i když i ty hodiny tam hrají roli, protože opravdu nám běží poslední minutky. 906 70 90 17, mobil, pevná linka, připravit si dobře datum narození. Ať tam nemáme něco úplně jinak, abyste potom nemuseli volat znovu a měnit nám ty údaje, ať to dobře i slyšíme, tak to taky určujete vy. 906 70 90 17, to je číslo naší magické linky a my čekáme právě na tu vaši otázku, ať to ještě dneska v noci vyřešíme. A propo, když jste vydrželi sledovat celý čas, no vidíte, krásný večer. Dobrý večer. Prosím vás, chtěla jsem se zeptat na manžela. Jmenuje se Vladislav. A narodil se 31.7.58, na zdraví. Dobře, podíváme se na jeho zdraví, takže manžel Vladislav nebo Vláďa, také u nás se hodně říká, 31.7.58 a zdraví. Ta 58, ta osmička na konci, keď se nám ukáže, to zdravíčko treba dávat pozor. Toto je Vláďa, alebo Vládo je Lev, čiže Levovi patrí srdce. On má aj takzvané, že veľa štyriek v svojom dátume narodenia. Aj to ukazuje, že pozor na tlak alebo srdcovo-cievné problémy ako také. Trošku je tu maličko postihnutý žalúdok, maličko pohybový aparát a mohli by byť niečo, že čreva alebo okolo čriev. Teraz momentálne on vstupuje do 49-ke, že bude potrebovať alebo potrebuje, že citovú podporu alebo oporu.
Já si myslím teda, doufám, že Vlado nepočúvá alebo nepozerá, že mohlo by sa mu venovať trošku viacej starostlivosti. Péče, myslíš, takové podpory? Aj citovej, lekárskej, to je jednoznačne. To je absolútne jednoznačne. A určite aj také tej citovej. Jeho kľúčové slovo je, že motivácia a vyrovnanosť. Ale má tu taký rozhodený ten dátum narodenia. Neviem, či bol v živote dosť vyrovnaný. No, je mu taký citovejší rok. Jemu sa blíži narozeniny. Co mu treba pripraviť nejakú krásnou oslavu, překvapení? Víš, něco takového, jako že ho mají všichni rádi? Asi skôr niečo také, áno. Dobře. Alebo potom vystískajte si ho, alebo aby vedel proste, že ho máte radí. Nejaká dovolená třeba pěkná, oddych, nebo něco takového. Takú pohodičku skorej, lebo 49 rokov, to je málo rokov. Hej. No a dbát tedy o to zdraví, to rozhodně. Tak to tam je úplně jednoznačně řečeno. Tak to byl poslední dotaz, ať počítám, jak počítám. Nám nezbývá nic jiného, než se s vámi rozloučit, takže loučí se s vámi se všemi Petra Zajíčková. No a pochopitelně hlavně děkuji našemu hostu ze Slovenska, kterým je, byla a bude astroložka, numeroložka Valika. A já děkuji, Peťka, dovidění. Zítra. Dobrou noc. Naschledanou, dobrou noc.